Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska to pokračování vlogu, myslím, že by to mělo být už poslední, jak jsem říkala včera. Tady je Tom. A my teďka vyrážíme na nákupy do Jeseníku, mělo by tam být otevření nějakého centra nebo obchodu a potom jdeme na večeři a potom jdeme na výřivku, o které taťka tomu neví, takže to bude takové překvapení, to venku předvání nějaký hulotanec. A takže vyrážíme, já budu řídit a jsem zvědavá, kam dojdem. Přijeli jsme na místo určení, ale tady ještě ty obchodňáky nejsou otevřeny. Takže jsme šli do nakupu. Mami, koupíš mi to? Ne, nic nekoupím, za to si nic nebudu. A jde dál, prostě nekompromisy. Já jsem byl teďka v Albertu a tam si vždycku jsem mu nakupoval. A tohle, to už je neber, ne ještě tohle, ne, už nic neber, ještě tohle. A jsme v Lidlu, jdeme nakupovat. V Lidlu jsme objevili ozdobné děrovačky, různé koníky, tady nějaký andělíček, nůžky. I tady. A razítka. A dekorativní sady. A mně se líbí třeba tady ty. Tady ta modrá. A diáře. Klasický. A pro děti. Velký. A i malinké za 15. Beruškou. Ta štola vypadá pěkně obrovská. Co? Štola. A to si dáme domácí mince. Co máš? Adventní kalendář. Ukaž. A tam ten s tím Mikulášem byl hezčí, nebo s tím Santa Clausem, nebo co to bylo. Koupíme si New York cheesecake. Original McKennedy. McMay. Nekoupíme. Mají americký týden, že? Asi jo. Mrkvový. Ale ty... Pizza. Burgery vypadají, co? Na obrázku, no. A vanilkovou zmrzlinu mají v Lidlu dobrou. Tuto, hodně se smetanou. Nakoupeno, koupili jsme zrcátko a pro pejsky zastřihovat? No, no. Zastřihovač? Zůfary. Tak jsem zvědavá, jaký bude, vypadá hodně dobře. Jsme v Jesu. No. Museli bychom poradit, kam zajít. Nenatáčej mě. No, jako kam si, jako ne na jídlo, ale nakoupit, prostě jako více podívat. Vyblbnout. Jako víš co, nějaký nákupy nebo něco. Takže měl otevírat nějaký obchodák, ale on se otevírá tak jako, že ještě už je postavený, ale ještě není otevřený. A. Problém. No, a víš co, jako v neděli, já nevím, kam se tady kolik v Jesu dá zajít, jako. Jsou 4, tak 5, 6, aspoň na 2 hoďky něco. No. Na náměstí, prý. Ubyli je sport? Ubyli. Mami, kouká, jsme se přesunuli. Na obchodu. Přímo z Vysoké. Jsme v Kauflandu a potom jdeme na tu výřivku. A tu teďka to pořád neví. Máme to zarezervovaný, takže se zvědavá, co na to řekne. Že? Tady mají to nabíječku začne stovit. Náčku, tady se soustředí. Se soustředím na to nabíječku, mají tady a to mě zaujal tady ten hrnek, takže mu ho asi koupím na Vánoce. Že bych ti to takhle oznámila, já jsem jenom chtěla, abys mě vnímal, víš, jako když řeknu Tom a Vánoce a tohle spojení. Je ty mi vánoční věci, pojď se podívat. Já si koukám na ubrousky a koule. Mističky. Sněhuláčci. Tak už máme nakoupeno, teď stojíme u auta, čekáme na Tomovi rodiče a pojedeme na tu výřivku. Tak jsem zvědavá, jestli nám to klapne, protože Tomovému taťkovi se moc nechce. Takže uvidíme a potom jsme chtěli na tu večeři, no, takže já se těším, protože tam to máme strašně rádi, vaří tam výborně a uvidíte za chviličku. Pro nás to bude chvilička, pro nás několik hodin, že? Tady svítí sluníčko.
A jeseník musím říct, že je takovej dost chaotický, že? Ty jasnej nejsem moc často, já jsem úplně málo, takže já tady moc neznám a je takový každý obchod úplně někde jinde. Pláštní. Taťku jsme neukecali, takže jdeme na jídlo. Na Bobrovník. Au, do prčic. A já letím. Já mám zapečené kuřecí medailonky, ještě nemůžeš, počkej. Potom opěkané bramburky. Ty máš co? Na tom bobr. Co máš? Bobří klapa. Pečený bobr. Jíme si bobr, máčko? To je bobr, to se jmenuje kuřecí salát. Kuřecí salát a ty bagetky vypadají úplně výborně, jak je to pečený. A Jeruška má panenku. Taky na liškách. A mi se to ještě hýbe, hele. To ještě bubla. Já ti to dám, půlku. Což jako mám porci. Ještě se domám brambory. A poslední novinky z dnešního dne, my jsme se vrátili z večeře. A teď před chvilkou jsem se dozvěděla, že jsem v top 10 na blogerce, takže já vám za to strašně moc děkuju, strašně moc, protože pro mě to je prostě odměna. Je to prostě úžasný. Mám z toho obrovskou radost, před chvíličkou jsem se to dozvěděla, opět mi klepe ruka z toho. Jsem tam vlastně mezi holkama, co mají 150 tisíc odběratelů, 100 tisíc odběratelů a já jsem tam mezi nima, takže za to vám strašně moc děkuju, jsem za to strašně vděčná. A takhle bych vás všechny obejmula a pozvala na kafe. A že pejsko, maminka tam je? No ano, mám každý týmíčka, takže ty jsme se vrátili z večeře, tak jsem se mi pustila za mnou sušák, takhle krásné pozadí. Týmínok, chceš rád za maminku? Ano, onda pusinku. On mi takhle gratuluje. Takže teď už vlastně se bude hlasovat jakoby jenom pořadí, na tom už mi popravdě vůbec nezáleží. Já jsem strašně ráda, že jsem v té top 10, protože je to prostě za tu, nechci říct dřinu, dělám si to sama, prostě je to můj koníček, ale víkendy, po večerech, do 2 do rána a je to prostě pro mě obrovská odměna, takže já vám za to chci strašně moc poděkovat a chtěla bych asi už ukončila tady ty vlogy na Moravě, protože už dosáhl panáka, protože jsem úplně, mám radost, fakt mám radost a děkuju moc. Takže, tak. A slibuju, že udělám vlog, to prádlo tady, slibuju, že udělám vlog z blogerky roku, pokud se mi nevymaže z mobilu, což se mi občas stane. Víc předchozí ten stup. S kým mluvíš? Aha. Sama se sebou mluvím. Jako má radost. Mám radost. Jo, já to jdu vytáhnout. Vytáhnu nákup, loučím se s vámi a mějte se krásně. Jsi takhle šťastná za maminku, ty minku, nelízej na to, to je matka. Beník, co děláš? Co děláš? A pračka nám žede z telefonu. Že já tam mám díru. Ah, Beníku, co děláš? Lehni si. Kuky, a ukáž kutulu. Lehni, kuky. A mrtvolku, kuky, mrtvolku. Kuky, mrtvolku. Kuky, kuky. Kuky, se líbí ten koberec. Kuky, lehni a mrtvolku. Mrtvolku. Beníku, neolizuj mrtvolu. Kuky. Šikulka, ty jsi úplně mrtvá. No ano. Ano, kýcháš toho, dáme kokínko. Dáme kokínko. Mám chci něco říct. Co mám říct? Já nerad mluvím na kameru. Řekni to, co jsi řekl před chvilkou mě. Že si myslím, že to je obrovský úspěch. A musíš tak, nebo to nepodá se slyšet. Já to nechci, aby to ušlo. No. A že to je velký zadosti učinění. A že jde vidět, že ji máte rádi. A že vás ty videa baví. A pro ně to je určitě velká podpora, abych v tom pokračovala. Takže já vám za ní děkuju. Ty jsi úplně rozkošnej. Děkuju. A to je má největší podpora.